Dělení se zbytkem si vyzkoušíme, procvičíme na několika příkladech. 14 děleno třemi. Ještě si to znázorníme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 děleno třemi. Budu dělit po třech. 3, 3, 3, 3. Nevyšlo to, 14 nepatří mezi násobky čísla 3, takže si zavolá na pomoc koho? Koho si zavolá 3, 6, 9, 12 si zavolá na pomoc. 12 děleno třemi, to už jde, protože je to násobek čísla 3. Je to 1, 2, 3, 4. 12 děleno třemi rovná se 4, ale pozor, ještě nesmíme zapomenout, na tyhle ty dvě. 12 a kolik chybí do 14? 2 Zbytek. 2. Další příklad. 23 děleno 5. Takže kolečka už se mě teda opravdu kreslit nechce. Takže to uděláme jinak. Já si jenom napíši násobky. 0, 5, 5 samozřejmě, když dělím 5. 10, 15, 20, 25, tak to už je větší než 23. Tak dál už pokračovat nemusím, takže to je moc, protože 23 patří v řadě někam sem. Já potřebuji nejbližší nižší násobek. To je 20. 20 děleno 5, ano, to jde. 20 děleno 5 rovná se 4, ale pozor, 20 a kolik chybí do 23 a ještě 3, takže to máme. 4, neúplný podíl je 4, se zbytkem 3. Ještě další příklad. 40 děleno 6. No tak mě se ani psát násobky nechce, já to radši udělám v hlavě jenom. Takže řeknu si násobky 0, 6, 12, 18, 24. 30, 36, 42, no 42 už je moc, co jsem to říkal předtím, je o 36. Takže 36 je nejbližší nižší násobek čísla 6 k číslu 40, takže 36 děleno 6 rovná se 6, ale do 40 ještě 4 chybí. Tak, a ještě jeden příklad, třeba 15 děleno 7. Takže nejbližší nižší násobek je 14, napíšu si ho sem, 14 děleno 7 je 2, 14 a kolik chybí do 15 a 1 a zbytek 1. Takže jsme si to na několika příkladech procvičili.